Svatý království, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Přestaňte mučit a vraždit děti, umělý potraze. Teď už víš, maminko, že mě máš v sobě, že přijde miminko v té a té době. Těším se na tebe, těším se na svět, u tebe, maminko, je mi tak krásně. Maminko, mámo, tvé rozhodnutí je bránou k životu a nebo k smrti. Dej přednost životu, co v tobě klíčí, se smrtí nelaškuj, ta všechno zničí. Umělým potratem. Já jsem taky bývalý pracovník nemocnice, já jsem sanitář a tam s náma jde zdravotní sestra. Velmi dobrá zdravotní sestra. To sice může být krásný, ale to bez toho si myslím, že stalika neprospívá nikomu spacit. To je jenom mediální bublina. Ať si přečtou přikázání. V jednoho Boha věřití budeš, druhé, nevezmeš jména Božího nadarmo, třetí, pomni, abys den sváteční světil, čtvrté, ctí otce svého i matku svou, abys dlouho živ byl a dobře ti bylo na zemi. Páté, nezabiješ, šesté, nesesmilníš, sedmé, nepokradeš, osmé, nepromluvíš křivého svědectví proti bližnímu svému, deváté, nepožádáš manželství bližního svého, desáté, ani statku jeho, amen. Se smrtí nelaškuj, ta všechno zničí. Kdo vraždí děti, je vrah prokletý. K vrahům děti bude Bůh taky krutý. Nehrejte ruce a nohy dětem, umělý potrate. Ty kušíš, maminko, že mě máš v sobě, že ty je mínko v té a té době. Těším se na tebe, těším se na svět, u tebe, maminko, je mi tak krásně. Maminko, máme, tvé rozhodnutí je rád. A nebo k smrti, dej přednost životu, co v tobě klíčí, se smrtí nelaškuj, ta všechno zničí. Ty váháš, maminko, zda si mě nechat, přemýšlej, maminko, není proč spěchat, co jednou uděláš, vrátit se nedáš, do smrti můžeš pak litovat hledat. Maminko, máme, tvé rozhodnutí je ránou k životu a nebo k smrti. Dej přednost životu, co v tobě klíčí, se smrtí nelaškuj, ta všechno zničí. Ať je mi života dlouhá žádná, ať ty upřeli otevři matka, z každého Bůhu už ve svých děnech, maminko, prosím tě, přervat ti dnech. Maminko, máme, tvé rozhodnutí je ránou k životu a nebo k smrti. Dej přednost životu, co v tobě klíčí, se smrtí nelaškuj, ta všechno zničí. Vždyť jsem kus sebe, jsem kus svého těla, ve mně je skryta ta budoucnost celá. Kdo pak tě pohladí, až se ti jednou, čas budou ruce a vlasy ti všechno. Maminko, tvé rozhodnutí je ránou k životu a nebo k smrti. Dej se nám životu, co v tobě klíčí, se smrtí nelaškuj, ta všechno zničí. Nevěří, maminko, že bys to chtěla, aby tvůj krýt a má kolebka zpěla.
na místo útulný, bezpečný místě, stal se mou záhubou, být popravištěm. Maminko, máme, tvé rozhodnutí, mě dáno k životu, a nebo k smrti, dej přeno k životu, co v tobě klíčí, se smrtí náš půj, na všechno tíží. Když je ty, maminko, božko a ještě, že s tebou nikdo tvůj ujeme srdce, nezaupej, že mám mě, cestičku hledá, spolu to zvládneme, teď že mě nedá. Maminko, máme, tvé rozhodnutí, je dáno k životu, a nebo k smrti, teď předno k životu, co v tobě kričí, se smrtí dáš tvůj, ta všechno kričí. Něco, paní? Já jsem se tam přišla podívat. Dobře. Protože jsem vás slyšela dále, tak jsem si říkala, co se tady děje. Aby se nezabíjeli miminka, no, před porodem. Rozumím, no. Oni jsou vlastně takhle maličkatý, když se zabíjejí, většinou bývají tak. To musíš udělat. Většinou to tady dělají, že tak, no, že to mohlo. No, dobrý.